Trenér tým se na důležitý zápas proti Legii Varšava ve čtvrtek v Polsku naladil nedělním vítězstvím 4-0 nad Baníkem. Že generálka se povedla? Tak samozřejmě těžký zápas. Chystali jsme se na to. Věděli jsme vlastně, že Baník vyhrál 3 zápasy v řadě a přijel jsem s velkým očekáváním. Ale zvládli jsme to, tam jde spíš o to, že jsme to zvládli perfektně herně. Jo, to herně to už prostě mělo parametry a samozřejmě ten výsledek pak, to je taková třešnička na dortu, ale spokojenost byla s tím projevem a s tím herním projevem, tak byla nadmíru velká spokojenost. Yeah, it's always very, very important to win. And we win 4-0 against Baník Ostrava, and it was a very good game, and very good for our confidence for the next game. Happy to win and to be ready for next game. Proti Ligi poprvé letos v evropských pohárech může nastoupit Ondřej Kudela. To je, věřím, velký impuls pro celý tým. Tak, my to věříme všichni, protože jste to viděli. Vlastně teď proti Baníku těžký zápas a ono to nejenom Ondra, ale samozřejmě teda nastoupili Béřa zleva a vlastně dirigovali ten tým. Jo, pomohlo to, viděli jsme perfektní výkony Ondry Koláře a celého toho týmu. Prostě klukům to sedlo a jsme za to všichni rádi a jedeme do Varšavy s tím, že máme v očích a v mysli postup. It's very important for us because Kudy is a very good player and also very good guy. So we need to have everybody for this game because it's very important for us and Kudy is very important for us and hope he will help us to win this game. Tým trošku změnil zažitý pořádky na zápas do Polska, odcestuje pouze den předem, tak proč se tak stalo? Tak ono to je o tom, že je to blízko. My potom v neděli hrajeme s Karvinou, takže to máme naplánováno, že odehráme. Ono se ve Varšavě hraje od 9, takže přespíme, v pátek se vrátíme do Prahy a potrénujeme, dáme dokupy šrámy, co budou a v sobotu vyrazíme směr Karviná, no a v neděli už vlastně nás tam čeká ligový zápas. No, not sure. We have same motivation, so one day or two days for us is nothing. The more important is to go there and win and take our qualification. For me is the most important now. Na zápase reprezentace chybí Lukáš Masopust, Petr Ševčík, tak jaký je jejich stav a jací hráči odletí do Polska? Tyhle dva určitě neodletí, protože Lukáš si poranil vlastně ten zápas doma, z Legii si poranil lítko, je to svalové zranění, takže to je vždycky takový s otazníkem, to je hlavně podle toho pocitu, ale samozřejmě je to víc jak týden, musí prostě mít absolutní klid a co se týče Petra Ševčíka, tak ten, to je takový dlouhodobější vlastně zranění toho kotníku, takže k dispozici taky ještě nebude, takže uvidíme, jako pracují na nich fyzioterapeuti, doktoři, maséři, takže věříme, že se brzo vrátí, ale teď momentálně jako k dispozici nebudou.